Čaute lidi, tady Mavik a toto video bude velice zajímavé, protože bude o jedné velice legendární expedici, kterou si pamatuju dost dlouho. 4.8.2021, to budou 3 roky. Expedice do Maša. Expedice do Maša byla 7denní cesta na Slovensko na přehradu Velká do Maša. Tak, my jdeme na to. Všechno to začalo tím, že jsem v 19 hodin šel do bazénu a ve 20 hodin jsem z něj vylezl. Pak jsem do 22 hodin koukal na televizi a pak to začalo. Vydali jsme se na 9-hodinovou 600 kilometrů dlouhou cestu do hotelu Tatra u přehrady Velká do Maša. Tak, první zastávka byla ve 22.15, dejme tomu, na Šelce ve Vysokém Mýtě. To byl první checkpoint, jak já říkám. První checkpoint. Další checkpoint byl o půl hodiny dále a to bylo v Mohelnici, zase na pumpě, protože jsme všichni vylezli, celá naše posádka. Celá naše 13členná posádka vylezla ven, protáhli si nohy. A další zastávka, poslední v Česku, byla v Olomouci, kde jsem si dal Twixku. To vylezla zase naše posádka ven a užívali jsme si všichni to, že jedeme na dovolenou. A byly další dvě pumpy, tentokrát už na Slovensku. První byla asi 20 kilometrů od slovenských hranic s Českem. To znamená, že už jsme byli dávno na slovenské pevnině. A pak byla ještě další pumpa, to bylo asi ve 3 ráno, pár kilometrů před Žilinou. A tam jsme viděli Alzu, měli tam nějaké pořádné 80%. A poslední pumpa byla asi v 5 hodin ráno a v 7.30 jsme dojeli do hotelu Tatra u přehrady do Maša. Druhý den jsme navštívili okresní město Prešov, třetí největší město na Slovensku. Toto je kostel svatého Mikuláše právě v Prešově. Další den jsme navštívili jezero Morské oko, kde bylo teda mega ryb a my, děcka, jsme si prostě stáhli nohavice, aby jsme se mohli vyčachtat v té vodě, nejakoby čachtat, že bychom se čachtali celý, ale jenom nohy. Jinak jeli jsme, jak už jsem říkal, 13členná posádka, jeli jsme 3 auta a jeli jsme jedna velká dodávka, to jsme byli my, protože nás bylo nejvíc. Před náma jeli dvě menší autíčka, to byly další dvě rodinky. A další den jsme navštívili zoologickou zahradu ve Stropkově, kde jsme viděli pštrosa emu, lamu guanako, makaky, kočkodany, které jsme dokonce i krmili, mohli jsme tam krmit opičky. A největší zážitek jsem měl ze lvice a taky lam, která mi dokonce čmajzla můj kelímek s jídlem. Tak a další den jsme navštívili i Košickou zoologickou zahradu, 5. největší zoo v Evropě a tam jsme viděli velbloudy, zebry, medvědy, tygry a lvy také. Další den jsme navštívili údolí smrti ve Svidníku, kde byl tento veliký tank. Navštívili jsme to proto, protože strejda Pavel je veliký nadšenec do války, takže jsme to navštívili proto, pro tento důvod. A pak už byly jen koupačky v bazénu, koupačky v domaši a potom jsme vyrazili na cestu zpět, která započala 11. srpna 2018 v 11 hodin dopoledne a v 7 hodin dopoledne jsem spatřil náš dům, protože jsme právě stanuli před naším domem. A pak jsme prchali na oslavu youtuberek Natálky a Elinky. Tohle bude všechno k tomuto videu, já se s vámi loučím a u dalšího videa čau.